musím ukrást všechny luxusní Bugatty během 24 hodin. Tady prodávají ty nejluxusnější Bugatty na světě a já je potřebuju všechny ukrást. Jako první způsob jsem si připravil to, že řeknu, že budu držet hladovku, dokud mi nějaký z nich nedají. Dobrý den, pane, co tady chcete? Co? Já si jdu koupit Bugatty. Nevypadáte jako milionář, každopádně vítejte. Jak jako nevypadám jako milionář? No, já ani nejsem, každopádně to je jedno. Já potřebuji získat ty auta. Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Víte, zatím se jenom koukám. Koukněte se na ty super auta, lidi, ty jsou úplně neskutečný. Ty stojí miliony, možná i stovky milionů. O můj bože, já chci úplně všechny. Jako první bych si asi vzal tady tohle červený. Madam, beru si tohle auto. Pane, a jakým způsobem hodláte platit? Já platit nebudu. Já tady budu sedět a nebudu nic jíst. Do té doby, dokud mi to auto nedáte zdarma. Pane, takhle tohle nefunguje. Tak mě budete mít na svědomí, to neudělá moc dobrou reklamu vaší pobočce. Už mě hrozně kručí v břiše. Pane, no tak, najeste se, tady máte banán. Nechci žádný banán, hned mi dejte to Bugatty, jak tady zemřu. Zavolejte policii. Ajaj, už jsou tady Polnové. Dobrý den, pane, prosím vás, mohl byste opustit tuhle budovu? Ne, já tuhle budovu neopustím a už umírám hlady, dejte mi zadarmo to Bugatty. Madam, nemám právo na toho odsaď odvést. Bohužel mu budete muset dát, nebo zde zemře. Já nevím, co mám dělat. Víte co? Tady máte klíč a už odjeďte. Hlavně neumírejte hlady. Paráda. My jsme získali tohleto Bugatty. Tohle je Bugatty Chiron za 100 milionů korun. Odjíždíme. To je neskutečný auto. Zaparkuju si ho tady a jdu si pro další. Ještě jich tam hodně zbývá. Jako další způsob mě napadlo, že se budu vydávat za policajta. Každou chvíli by měli dolů ten policajt, co tam byl, a já mu vezmu odznak. To je strašný. Vy prostě řeknete, že máte hlad, že nebudete jíst. A oni vám dají Bugatty. Já tady musím makat jako policajt. Jo. Že bych dal výpověď a taky bych to zkusil, to by bylo dobrý. Každopádně teď musím rychle do banky, je tam přepadení. Běžím. Koukejte lidi, to je on. Pane, stůjte. Co je? Už máte Bugatty, už mi dejte pokoj. Jo, já vám dám pokoj, jenom potřebuju pám váš odznak. Tak vezmu ho a jdu rychle nahoru. Dobrý den, nikdo se nehýbejte. Tohle je zásah policie. Jste si jistý? Jasně, že jsem. Koukněte, tady mám odznak, vidíte? Pardon, pane. No, já si myslím, že pardon. Musím vám tady zabavit nějaký auto, protože by údajně mělo být kradený. Pane, tohle je Bugatty obchod, který nejsou kradené auta. Tohle je policejní odznak, takže se mi opovažte odporovat. Jaký auto zabavíme, tyjo? Asi tady tohle to zelený. Tohle auto musím zabavit, doneste mi od něj klíč. Jste si jistý, že na to máte právo? I hned mi dejte klíč, jinak vy skončíte ve vězení, i vaše děti, i váš manžel. To, co děláte, je vysoce protiprávní. Pardon, tady máte klíč. Dobře, takhle se mi to líbí a už to nedělejte to, co jste udělali, jo? Prodávat tady kradený auto se fakt dělat nemá. Musím to teď odvést na kontrolu na policejní pobočku. Tohle je Bugatti Centurion, který má hodnotu 190 milionů korun, lidi. Nečekal jsem, že takhle drahý auto ukradneme takhle lehce. To auto je úplně boží. Ani nevíte, jak se mi líbí, ještě v takovéhle husté zelené. Pozor, policajte, moc děkuji za tvůj odznak. A já to zaparkuju sem a běžím pro další. Parádička, už se mi to tady plní. Další způsob, co jsem si připravil, je takovej trošku zvláštní. Každopádně viděl jsem takový videa, že oni prostě lidem nabízí buď to tajný box, jo, mystery box, anebo peníze. Oni si většinou vyberou ten box. Tak já zkusím něco podobný udělat prostě za Bugatty. Držte mi palce, ať to vyjde. Dobrý den. Ty, já se tady koukám na auta. Ty auta vypadají fakt dobře. I pane, co je v tom boxu? To vám nemůžu říct, bohužel. Kde je vaše manažerka? Té bych to možná řekl. Dobrý den, co si přejete? No, já bych měl zájem o tady tohleto Bugatty. Ano, pane, tohle Bugatti bolid je za 120 milionů korun. Dobře, tak to není za stolik, to vám můžu klidně hned zaplatit. Fakt? Tak jo, tady tohle číslo účtu. No počkejte, a nebo vám můžu dát tenhle mystery box. Jo, tenhle mystery box možná má menší hodnotu než 120 milionů, a nebo možná má třeba 10x takovou větší hodnotu a zbytek si můžete nechat. Pane, to já to nemůžu dělat, to je neprofesionální. Tak já vám to klidně jako zaplatím, ale je možný, že přijde toho strašně moc peněz. Fakt, nechcete ten mystery box? Já nevím. Jako ten mystery box, jo, asi jo, je dobře, že ho nechcete, já si ho radši nechám. Ne, tak jo, já to beru, tady máte klíče, dejte mi ten mystery box. OK, tady ho máte, otevřete to, až jak odejdu, budete mile překvapená a já už pojedu, takže moc vám děkuju, madam. Získali jsme právě Bugatty bolide za 120 milionů korun, lidi.
Myslím si, že bude hodně naštvaná, až zjistí, co bylo v tom mystery boxu, protože, no, tam není nic moc cennýho. Docela jsem překvapený, že mi na to skočila. Ale jsem rád, že máme další auto do sbírky, parádička. Tak, jdeme se podívat, co bylo v tom mystery boxu, takže já ho otevřu. Cože, tam byla plechovka pití? Já mám takovou žízeň, já! Další způsob, jak získat Bugatti, je takovej, že tam prostě přijdu a řeknu, že jsem známý youtuber, což jsem, jo, mám 250 tisíc odběratelů, skoro lidi, dejte odběr, ať už mám 250, tak snad mi to dají zadarmo, ne? Proč by ne? Dobrý den, nejste vybouchal. Jo, jo, jsem, chcete fotku? Jasný, jasný, potom se mnou prosím vyfoťte, ale nechci vás rušit. Dobře, dobře, pak se s váma klidně vyfotím. Dobrý den, prosím vás, já bych měl zájem o Bugatti zdarma, jsem youtuber, známý youtuber. To nevím, já vás neznám. Co? To je divný, já jsem fakt mega známý youtuber. Mám 200, 250 tisíc odběratelů, nemohl bych dostat Bugatti zadarmo. Natočím o tom video. Tak pojďte se mnou do kanceláře, mrkneme se, co lze dělat. Dobře, tak pojďte. Jak se na to koukám, tak jste doopravdy hodně známý. Každopádně nevím, jestli vám to můžu dát zadarmo. No tak, madam, prosím, natočím o tom klidně dvě videa nebo tři. To asi nepůjde, pane, chtělo by to ještě něco. Víte co, tak já mám k tomu. Dám ještě můj novej boží merch. Vy se to taky můžete lidi koupit na rilgeek.cz/bouchal nebo přes první link dole v popisku. Ten merch je úplně boží a rychle se vyprodává, takže kupujte. Skvělý dárek na Vánoce. A já vám dám třeba mikinu. Tady máte, madam. Dobře, tak si pojďte vybrat, jaký Bugatti chcete. Teď jste můj oblíbený youtuber. Tyjo, jaký bych si vzal lidi, jak se na to koukám? Tady tohle černozlatý, to se mi líbí asi nejvíc. Beru tohle, madam. Dobře, dobře, tady máte klíče. A prosím vás, sdílejte mě ve videu. Jasně, budu vás tam sdílet, určitě. Všechno bude. Odjíždíme. Tohle je Bugatti Supersport za 90 milionů korun, lidi. Musím říct, že je to fakt hezký autíčko, ty jo. A stačilo jenom říct, že točím videa na YouTube, kež by to takhle šlo vždycky. Jak vůbec jezdí, když je to Supersport, tak by měl jezdit docela dost rychle, ne? Jak se tomu vysunul ten spoiler, tak to je hustý. Jedem! A já si to tady zaparkuju mezi ostatní. Ještě jich tady pár chybí. Další způsob je takovej dost podlej a je to takový způsob, že to tady prostě zapálím. Oni vyběhnou ven, že ta budova hoří a mezi tím tam nenápadně někde ukradnu klíč a auto. Takže já to tady všechno poliju benzínem, aby prostě se začali bát, že to začne hořet. Jo, to asi nejspíš nezačne, protože to polije jenom venku, ale musíme ho tam vylákat prostě. Tak pořádně to poliju a už to hoří. Já se jdu někam schovat. Třeba tady sem. Všichni ven, hoří tady. Všichni ven, rychle, rychle. Všichni ven. Koukejte na to, úplně všichni jsou venku. Musíme počkat na příjezd hasičů. Není bezpečný být vevnitř. Zatím si zaspíváme. Skákal pes přes oves. Přes zelenou louku. Šel za ním myslivec. Pero na klobouku. What? Oni si tam zpívají. No to je jedno, rychle, jdeme dovnitř. Máme jedinečnou šanci. Každopádně vůbec nevím, kde mají schovaný klíče. Musíme to najít. Ona měla stůl tady, že by to bylo někde tady. Tady nic není, OK. Co tady? Tady je klíč, tak beru a rychle jdeme k autu. Nevím, odkud je to auto, takže to musíme zjistit. Není to od tohohle, počkat. OK, není, škoda. A co tohle červenýho, prosím. Je to od něj, super. Tohle je Bugatti Divo za 125 milionů korun. Takže rychle odjíždíme, než se vrátí dovnitř. Pozor! O můj bože, pár jsem jich srazil, doufám, že to přežili. Já jsem ale potřeboval ukrát tohle auto, lidi, jo. Nechtěl jsem, aby mě zastavili. Docela špatně se to ovládá, ty, abych řekl pravdu, čekal jsem, že se to bude řídit líp, když je to tak drahý. A já si to prostě jenom zaparkuju sem. Ještě mi chybí kolik, dvě nebo tři, to musíme zvládnout. A co to jako bylo? Proč nikdo nehlídal? Jste normální? Když tady nic nehoří? Kdo říká, že tady hoří? Hele, máš vyhazov, padej odsaď, ty ňoumo. Ale tady hořelo, vážně. Říkám ti, vypadni, máš vyhazov. Kvůli tobě nám ukradli Bugatti. O můj bože, všichni zpátky do práce. Jako další způsob, jak ukrást to auto, mě napadlo, že se budu vydávat za uklízečku a prostě řeknu, že tam jdu uklízet a nenápadně vezmu klíč, jo, a zdrhnu pryč. Držte mi palce, ať to vyjde. Zdravím, co si přejete? Dobrý den, já jsem uklízeč, jdu vám sem uklízet, Víte o tom, ne? No, uklidně by to tady potřebovalo. Jasný, no, to jsem tady, já rád uklízím, já zbožňuji uklízení. Nevím, co je lepší. Jo, to mě baví víc než hrát hry, proto jsem sem přišel uklízet. Já si nejsem jistá, že bychom si objednávali uklízečku. To já fakt nevím, ale mě poslalo vedení Bugatti, víte, že bude tady hrozný bordel a děláte Bugatti špatný slovo. Tak to ne, tak to tady uklidte, děkuji. Jasný, už jdu na to. Začnu třeba vaším kanclem, nebo to bude asi moc nápadný, takže začnu tady stolem.
jen tak, utřu tady prach. O můj bože, tady je takovej bordel, na to se nedá dívat. Musíme se dostat dovnitř. Já tady uklízím, jo, uklízím tady. Tady by mohl mít někde další klíč. Tak uklízejte, jo, já pracuju. Vy pracujete, jo, tak já tady zatím budu utírat prach, tak utírám prach tady. Tady žádný klíč není, děláte si srandu. Já potřebuju klíč, no tak. Pane, já tady budu uklízet do vašeho stolu, jo. Jo, tak jo, já zatím pracuju. Jasný, chápu, chápu. Tady žádný klíč není, co tady. Mám klíč. Tak tady už je uklízeno. Hezky to tady voní a já jdu uklízet zase dál. Teď to musíme nějak nenápadně ukrást. Madam, prosím vás, běžte mi říct, co v tom vašem kanclu můžu vyhodit, jo? Já se v tom nevyznám. Jo, tak dobře, tak dobře. Paráda, lidi, ta odešla a teď ještě musíme nějak odlákat toho sekuriťáka, protože to je od toho Bugatti, jestli se nepletu. Pane, pane. Ano. Chtěl bych vás varovat, že někdo venku sprejuje po budově. Běžte ho zastavit, rychle. Cože, to se nesmí. Běžím tam. Ježiši, to jsou hlupáci lidi, rychle, jdeme dovnitř. To bylo docela lehký. Tohle je Bugatti Super za 100 milionů korun. Rychle, rychle, odjíždíme, odjíždíme. Pane uklízeči, kam jedete s tím autem? No, do čistírny přece sem uklízeš, to dává smysl, ne? Ano, jo, jo, tak jeďte. Tomu věří, o můj bože. Tak, pozor. Jedem pryč. Tohle auto je taky mega dobrý. Jedem, jedem, rychle, než zjistí, že nejsem uklízečka, jo, ale už je na to docela pozdě, aby mě odhalili. Tohle je asi obchod těch největších hlupáků, ty jo. Takhle lehce ukrást Bugatti, to jsem fakt nečekal. A já si to zaparkuju sem. Parádička, ještě nám chybí jedno auto. Jako další způsob jsem si připravil to, že se tam vloupu po zavíračce. Co celá za 2 minuty by měli zavírat, takže teď je ideální chvíle. No, už jsem to pro tu uklízečku připravila. Každopádně stejně už zavíráme, tak to uklidí zítra. Konec, padla, můžeme jít domů. Super, já jsem pořád jen pracoval. Jasný, no, konečně už můžeme jít domů. Dneska zmizlo pár aut, ale to nějak přežijeme. Hele, jo, já už jdu domů, ty teda máš nočín, tak hlídej. Jasný, jasný, budu hlídat. Mám nočín, nebo nic se tady nestratí, jako vždycky. Jo, dobře, tak já už jdu domů za rodinou. Ahoj, já ti to utíkám. Zdá se mi, že už všichni odešli a podle mých informací by tam měl být jeden hlídač. Každopádně problém je v tom, že všechny dveře jsou zamčené, takže tam musíme jít nějakou jinou cestou. Nevím, kudma. Co třeba tudma, počkat? Nemůžu tady vylézt nahoru? Tak, super. O můj bože, tady tohle je to Bugatti, jak se mám dostat dovnitř? Zkusím to obejít, třeba tady nějaký okno otevřený. Ho, tady to rohový? Parádička, jsme tady. Každopádně nemáme klíč a tady nahoře je pořád nějaký uklízeč. Musím ho nějak odlákat, ale jak? On tam pořád stojí. Já udělám třeba zvuk kočky. Mňau, mňau. Tady kočička, mňau, mňau. Pojď mě zachránit, sekuriťáku. Nevím, jestli na tohle skočí. Tady je kočička. Kočičko, kočičko, kde seš? Já miluju kočičky. Kočičky jsou úžasný. Kočičko, no tak, kde seš? To mě ukáníčlo osaď, kde je? Ježiši, on si fakt myslí, že tady kočka nebo co? Počkat a pam. Kočičko, lidi dejte aspoň like pro kočičko, mňau. O můj bože, to je blázen, to je takovej blázen, rychle jdeme pro klíč, než sem někdo přijde. Tak, kde by ten klíč mohli mít? Tady někde v té složce třeba, já fakt nevím, je někde tady, je to poslední klíč, no tak ho, máme ho, super. Rychle běžíme do auta, rychle. Tak a nasedáme dovnitř, tohle Bugatti vypadá fakt hustě. Tohle je Bugatti Voyager za 420 milionů korun, lidi. Je to úplně nejdražší Bugatti na světě, koukněte se, jak vypadá krutě. Jo, 420 milionů je fakt hodně. To je 4x víc než ty ostatní. Ale chápu, proč má takovou cenu, jako ten design je úplně neskutečný. A já už si to jenom hezky zaparkuju do mojí sbírky. Parádička. Ukradli jsme všechny Bugatti z luxusního obchodu. Kupte si můj boží merch.